Tady jsme v Temecula Motorsport, který je z takových největších shopů na motorku, co jsem viděl, a jdeme to ukázat Pepkovi a uvidíme, jestli něco takového někdy viděl on. Takže let's go. Mám hefty na motorku, ale furt nemám motorku. To je trošku bída, ale aspoň ty hefty, no. Tak můžu večer si je chytnout takhle do rukou v posteli a budu si to aspoň představovat. Hodně dobrý, hodně libuji to. Nikdy jsem to neviděl, takový cool věcičky a za mnohem lepší ceny než u nás. Nevím co. Potřebuju všechno. Ještě bych se jich zeptal na plyn, ale ten mi dovezou nějaký týpci, ale pro jistý raketu, vole. A nechci se mi optát, abych si ho potom nevzal. Třeba pro ně musel do skladby. To je úplně jiný svět tady. A vypadá, že tam je nějaký bůh. Si prostě koupím normálně na nošení takovýhle kudrezík, prostě je to úplně insane, prostě takovýhle matroš u nás nekoupíš. Asi máme všechno, Pepek nakupuje. Já bych tady rozházal tady na ty hadry, ale to si koupím jedině až na konci tady toho tripu, jestli mi zbydou nějaký prachy, na tom odvíjí všechno. Když budou prachy, tak bude všechno, když nebudou, tak nebude nic. Když budou prachy, tak bude všechno, když nebudou, tak nebude nic. A já doufám, že se koukneme zítra. Budou já prachy. Já si myslím, tak, že v tom Langstonu nám dají prostě slevu daleko větší, protože tady to jsou. To je takzvaný český razo tohle. Jo, takhle do kamery, jo, přesně. Nedaj slevu, nic. Ani když jim tam kokota ukážeš. Maximálně 20 korun, když se, ale to ani. Teď se jedu modlit, ať mám prachy na účtě. A co tohle dělá tady? No, nic, převzujeme to sami. Protože to bude zajímavý na videu. A máme čím? Máme. Tady jsi zlatý český ručiček. OK, dámy a pánové, včera jsme byli poprvé hitovat freeridový skoky, takový menší jsem tady našel v okolí, ale po chvíli jsem prorazil duši. Takže jdeme teďka měnit gumu, teda duši, ale Pepan nepřezhouval nikdy kolo. A já jsem to taky dělal před nějakým pátkem, takže máme jenom jednu duši a jednu šanci. Tyhle, to bylo docela hluboký. Měňák slouží k tomu, aby si na něm vyměnil kolo. Nevím, co k němu víc říct. Paul, halter, tohle je halter lidi, kdybyste to nevěděli. A Pepa se do toho tak obul, že já budu asi dělat komentátora dneska. Tak když to píkne, tak mi musí kopinou duši asi za 950 Kč. Děláme unboxing, dámy a pánové, takhle krásně otevřeš tu krabičku, úplně to. Slyšíte to, jak to? Yes. Koupili jsme si tvrzenou duši, aby to dobře drželo a nepíchli jsme se další druhý skok. O to těžší bude tam nandát, ale je americká, takže by to mělo fungovat. Musím říct, že to hustý unboxing. Fast one, quick one. Ne, to úplně moc jako nerozumím tomu, proč vlastně jako lidi unboxujou jako boxíky, že to chápu, že influenceři making money on this shit, ale jako, že otvírat krabici půl hodiny a říkat o tom, že je krásně zabalená, je docela insane. My jsme vlastně takový novodobí youtubeři jako versus, my jsme anti-youtubeři.
To děláme trochu v punku a neunboxingujeme. To je unboxing. Ale nevím, kde mám moc začít. Už to vyměň, kurva. Musíme to vyfouknout úplně, ne? No, podle mě je to tak urvaný, že to vyfouknu. Bude tvrdá ta guma, vole. No, bude jak idiot, ale... Už to skoro máme, přišli jsme na to, jak se to dělá a funguje to velice dobře. Tady náš švýcarský kamarád, který bydlí v Americe, mluví francouzsky, tak mu to docela jde. How is it? Is it good? Yeah, it's coming. That's what she said. No, to je ono tohle, kurva. Tak se to dělá klasicky na Čecha. Staví, pozdálí, hezky se směř a fandí. Dobrý je to, kamaráde, dobrý. Myslíš, že by Jarn nepomohl? Asi jo. Já ti takhle přidržím a ty tam za starčkou se pod to. Podle mě tohle musíme mít dál od sebe, ne? Ten jar jsme tam měli dát až potom, asi ne? 3000 hours later. Ve piči, nějaká tvrdá to... Ta guma a... Zdal to i náš tady švýcarský kámo, že mu to nejde, no. Ten si mě motorku sráč. Million hours later. A už se tam dostaneme, aspoň pořádně, už to je dobrý. Taková igelitka. To je hevký štít, viděl jsi to někdy? Ne. Takováhle igelitka. Že mi přišel divný už ten ventilek jenom teda. Tak tohle je super, vole, stupid. To tam asi nemůžu říkat, ale... tohle jsem v životě neviděl. To je normálně, vole, to je jenom jak kruh, vole, můžeš plavat v moři s ním, vole. Má záchranný kruh, vole. To je v píči. To se nedivím, že tohle prasklo hned. Jako, když si vezmeš tohle versus tohle. Tam nemůžou dávat, ne, ale... Dobře, no. Co? Vítězství. Foukávám gumu, aby tam sedla svině. Obvykle to míváme jako no, rychle. Tak, mám z toho naprostou chlepavku, potřebuji se najít, dát si čaj i Belgii, no asi budu dobrý. Yes. Dobrý, tímto končíme vlog o tom, jak chcete má gumy, takže lidi potřebujete modpáky, měničku, Pepana, tady Noaha, vole, mě, change tires for living. Když budou prachy, tak bude všechno, když nebudou, tak nebude nic.